Srdečně zdravím, vítám vás u siderického kompasu na měsíc únor. Já už jsem tady připravený, i když to není tak úplně docela pravda, protože jsem teď dojet obídek, tak jsem spíš takový, že bych se radši vyspal. Nicméně zase jsem za stůl. Jsem připravený, udělal jsem si představu o tom, na co se spolu podíváme a nejdřív vytáhnu kartu jak nahoře, tak dole pro všechna znamení a pak mi chodilo, že v průběhu věšteb budu používat tarot rock'n'rollové věštkyně, případně šáhnu do karet drahých kamenů od Margaret N. Lambeau. A pak ještě něco možná doladíme automatickou kresbou, budu to tak nějak míchat, jak mi to bude chodit. Možná u někoho budu vykládat z karet, možná u někoho pojedu jenom kresbu. Jo, že nechám to úplně jako volně. Tak, ale co máme teda společného? To se podíváme. Je to siderický kompas na měsíc únor. Tak kdo ví? Siderický kompas pro mé členy na měsíc února. Vyšla tu karta obrana. Princip nahoře. Konstruktivní kritika. Princip dole. Oběti. Syntéza duchové minulosti. Nebo výsledek cesty obrana. A chce se mi říct, ať budete chtít situaci vyřešit jakkoliv, stejně to dopadne tak, že budete v pozici toho defenzivního bojovníka, toho ochránce, protože tady bude potřeba v tom životě teď stát pevně za svými pravidly, za svým řádem a budete muset ty věci vykomunikovat jasně a s láskou a bez jako odsouzení toho druhého, ale s jakoby pevnými limity. Jedná se o váš prostor, o váš život, o váš pocit. O váš pocit z toho, co se děje. Princip nahoře konstruktivní kritika. Chodí mi, že od někoho se vám dostane dost nekonstruktivní kritiky. Která bude spíš jakýmsi vměšováním. Někdo se vám tam bude stavit v jiném světle. Ne proto, že bych chtěl hrát nějakou komedii, to ne, ale protože třeba v tu chvíli nemá daný úsudek. Je třeba jeho úsudek zamlžený a teď se vrátím k druhému kartopádu tohoto roku, který se nazývá pornografický vztah. Třeba jeho úsudek zamlžený před tlakem sexuální energie. Takže on třeba někdo neupustí páru tam, kde by měl a teď se to začne jakoby točit proti vám v jiném jako smyslu. Konstruktivní kritika je také zmíněna proto, že vlastně vy můžete mít konstruktivní připomínky k situaci, která se vám děje. Když řeknu, tohle se mi líbí, tohle se mi nelíbí, je to jasně vyjádření jako mého postoje. Je to jasná konstruktivní kritika s cílem cítit se dobře v tom, co se právě teď děje. Oběti, princip dole. Tam mi chodí, asi se napiju. Oběti, tam mi chodí a teď se vrátím k tomu, že někdo s váma nehraje komedie, ale přesto na začátku bude jiný než na konci. Zřejmě se stočí do pozice oběti. Ale vy máte vědět, že obětí jste v tu chvíli vy, že se vás ten druhý snaží manipulovat do pozice toho, kdo ubližuje. Princip dole, oběti.
Tam mi chodí něco ve smyslu vyjasnit si sám pro sebe, kdo je ve skutečnosti v danou chvíli obětí. Duchové minulosti to můžou ozřejmit. Třeba tím, že ten druhý něco na sebe prozradí. Nějakou svou ztrátu, třeba ztrátu milované osoby, která zemřela mnoho let předtím. Možná vám převypráví kus svého příběhu, ve kterém vy zahlédnete to, proč je takový, jaký je. Přesto stále tam zůstává obrana. To znamená, vy tam nejdete do soucitu, falešného soucitu s jeho lítostivostí, nebo s jeho nedospělostí, nebo ne. Vy obraňujete v tu chvíli své hodnoty. A nemusí to být ten defenzivní útok doslova, ale může to být, že neustupuju ze své pozice. A čekám na to, až ten druhý z pozice té své oběti vystoupí a třeba řekne, co potřebuje. Že ten druhý může vymyslet tisíce jednu věc, jak vás zatáhnout do té své komedie. Nevím, teď jiné slovo. A on třeba řekne, ale ty jsi říkal, že jsi mi slíbil a ty jsi... A teď je vidět, jak to ve skutečnosti je. A vy jste přitom předtím zmínili, no tak je možný, že ti pomůžu. Uvidíme. A ten druhý s tím začal kalkulovat, počítat a nebral. A bral to jako uzavřenou věc, ne jako, jako závazný slib, ne jako věc, že k dalšímu prodiskutování. Což on nepochopí. Tam ta obrana mi chodí jakože převzetí větší odpovědnosti za to, co se děje. Že tedy jsem si ho nějakým způsobem přizval do svého života. Jo, tady když třeba by ten člověk za váma přijel od někud a přijel by k vám a u vás narušoval váš osobní prostor, tak bych si za to převzal odpovědnost, že jsem si ho tam jako vpustil do toho života, třeba jsem ho dobře neznal, nebo jsem si myslel, že ho dobře znám, špatně jsem ho odhad. Tak teď si za to převezmu odpovědnost a v klidu vytyčím jakoby ty hranice. A protože se tam staví do té oběti, tak tam v tu chvíli teda převezmu větší odpovědnost, aby ho v uvozovkách vylifroval ze svého života, nebo aby ho odkázal do příslušných mezí. Třeba bude vyžadovat něco, co jste nechtěli udělat, ale nakonec to uděláte, ne proto, že byste přistoupili na jeho hru, ale proto, že převezmete tu větší odpovědnost v tu chvíli a pak si, až se situace vyřeší, a nasypete popel na hlavě a řeknete si, no, tak to byl blbej radžníši. No, mohl jsi to předpokládat. A rozumíme si? Jo, takže vlastně, jako kdyby v každém případě šlo o obranu a je potřeba za to převzít odpovědnost, za celou vzniklou situaci. Ještě mi chodí, co kdyby to bylo opačně, co kdybyste vy přijeli někam a objevili, zjistili o druhém něco, co vás šokuje, co není s váma v souladu, tak tam prostě je zase řešením ústup. Ústup z dané pozice. Hele, nezlob se, tohle to jsem nepředpokládal, nečekal, v tom se necítím dobře. A odjedu. Měj se pěkně. A může to být jak u práce, třeba jste něco zjistili u pohovoru, můžete z toho odstoupit, odstoupit od původní dohody, toto nebylo v plánu. A může se to týkat, nevím, návštěvy někoho, milence, milenky, který vás najednou do něčeho nutí, co nechcete. Nebo to může být konec konců i v rodině. Jo, a při návštěvě někoho z druhého kolene, toho jste dlouho neviděli a najednou, tyjo, tohle, to jsem teda nečekal. Chodí mi tam ještě pod tou kartou, že ta obrana je jako účelová, jako v tu danou chvíli a je to v pořádku. A později, když už jsou ty cesty jakoby rozdělené, tak mi tam chodí, mi může chodit, co si ten druhý myslí, jak ty věci má, co si tam se mnou zpracovává. A můžu cítit, jestli si to přinastavil, anebo tak už mě pustil, už mě nechce vidět. Že vlastně já mám za cíl si tam nechat jakoby otevřené dveře
A s tím, že řeknu tohle jo, tohle ne, tohle ne, tohle ne, třeba nelíbí se mi, že odhazuješ odpadky, nelíbí se mi, že když kouříš a řekl jsem ti, že tady je popelník, že prostě to sypeš dál tadyhle z balkonu dolů. A nelíbí se mi, že... Doplňte si cokoliv vás teď napadne, co se vám nelíbí, jako... Ten druhý to nerespektoval a dělal to jakoby dál, tak to si můžete říct. Jo, mám to k němu otevřený, ale řekl jsem mu jasně, co se mi nelíbí a stejnak to překročil. Teď si to ten druhej musí zpracovat a buď ten druhej ke mně zavře ty dveře, anebo já ucítím na dálku. Aha, aha, tak zdá se, že si to v té hlavě srovnal. To cítíte na dálku. To vám chodí jako myšlenka, dozhlasitá myšlenka, dozhlasitá úvaha. Není to, že byste nad tím přemýšleli, třeba obědováte a najednou vám přijde, aha, že by si to už jako odpustil tyhle věci pro příště. Takže vlastně to necháváte otevřený, aby celá ta situace se mohla jakoby uvolnit k prospěchu všech. Co když není cílem nenastoupit do té firmy? Co když cílem je stát si na své pozici a nastoupit tam za jiných podmínek? Co když si ta firma má něco jako zpracovat? Jo? Co když má nějaká pravidla a vy to máte nějak jinak a chcete dojít jakoby v souladu, tak je to zase jakoby dynamika toho vztahu. Funguje to takhle se vším, ale přestává to fungovat ten moment, kdy jsme tam nějakým způsobem zaháčkovaný, kdy tam něco chceme víc než ten druhej, a kdy tam nejsme v nezávislém postavení. Mistrovské postavení ztrácíme velmi rychle, pokud se vzdáváme svých vnitřních hodnot. Necháváme se skorumpovat, zmanipulovat a to funguje jakoby ve všech oblastech našeho života. Funguje to v citech. Jo, můj klíč je můj cit. Cit pro věci, cit na lidi, cit na situace. Kde mi chodí se tady držet jako za prsa. Ještě si tam dám tu ruku. Prostě já potřebuji cítit klid na tom srdci, že v tomto nastavení můžu v tom vztahu být, v tomto nastavení v té práci mohu fungovat, v tomto nastavení jsem spokojený i ve svém jako životě. Jo. Tak, ještě něco. Obrana. Ne, cítím, že to je všechno. Teď se pustíme do výkladu. Pokud by někdo z vás potřeboval, můžete si objednat videovýklad u mě na webu. Stále tam jsou dobrá varianta, čistý výklad nebo dotaz na jednu otázku. A řekl bych, že to pomůže. Tak, jdu na to. Užijte si to. Tak, milí bíci, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho čtení. A musím říct, že se na něj těším, protože proč? Protože jsem taky bík. Ne, že by se mě netýkaly jiný výklady, ale těším se na to. Asi jako vy. Pojďme se podívat teda, protože to platí i pro mě, čeho máme dosáhnout. Příští měsíc. No, ty jo, máme to stejný jako z kopce. Já jsem si říkal, že u toho z kopce to se mnou nějak rezonuje. A máme tady kartu peritu. Dělají vám starosti peníze? Chcete lépe prosperovat? Budete-li dělat to, co milujete, můžete dosáhnout neomezeného příjmu. Využijte své schopnosti, začněte dělat to, po čem toužíte. Věřte, že na to máte, věřte si.
Je to spojeno s andělem podnikavosti, který říká, vše dělám s plným nasazením a vše se mi daří. Můj potenciál je bez hranic. Dosáhnu i na svůj nejvyšší cíl. Přirozeně přitahuji vše, co potřebuji k tomu, abych uspěl. Díky tomu, že dělám to, co miluji, je můj příjem neomezený. Slibné, že? Slibné. A zvlášť ta barva piritu, kdo by nemiloval zlatou barvu, že? A v každém případě něco nás od toho odděluje. Pojďme se podívat do kresby, co to je. Nějaké hodně staré představy. Neujasněná budoucnost. Vlivy minulosti. Destruktivní vlivy minulosti. Které nás táhnou jako koule, jako ke dnu. Přičemž se nám neukazují, zůstávají tam jakoby skryty ty vlivy minulosti. Můžeme s tím pramálo jako dělat. Takže na rozdíl od skopců, kteří to tam mají jenom o jakoby srovnání si, řekněme priorit, protože tam jde o přežití, tady to je jako, že mě něco táhne ke dnu, já nevím, co to je, nemůžu se k tomu nějak jako přiblížit. Máme tady karmickou zátěž. Což mi chodí, že asi sahnu. Po grožňanské mystériu výjimečně. A mrknem na to. Co? Jestli to máme vědět, jestli ne, tak to vědět nebudem. No, jo. Vratka. Tak, co nám říká vratka? Co vše se ti vrací, jak s tím nakládáš? Vnímáš to jako trest, ubližování? Co když je to ale všechno jinak? Nezvratelnost, chtíč, touha, ochrana. Pomáhá uvědomit si výhody rozdělení, zakončení nefunkčního, přežitého, osvobozující vliv. A tady vám můžu říct, že si puste z kopce, kde tohle to vlastně jakoby ukazuju sám na sobě. Smrt byla velikým osvobozením a uvolněním dlouho potlačovaného. No, to bych mohl vyprávět. Zemřel vlivný člen rodiny, omezující dosud spoutáváním vášní celou rodinu. A teď to byla najednou možnost začít žít dle svého. Přineslo to klid celé rovině. Často se omezující vliv té rodiny, který spoutával vášeň, vykládá jako, že někdo o něčem rozhodoval. Ale ono to může být také přirozenou daností. Co když někdo pečuje o nemocného, který spoutává vášně celé rodiny tím třeba, že je v pokoji svých rodičů například. Jo? Omezující vliv vypěstoval v lidech cit pro spoutávání vášní. Vášně byly lehce zvladatelné a tudíž prožívané pozitivně. Je zisk pochopení. Chybějící zkušenost nezvladatelnosti by mohla snížit pozitivní vnímání celé situace. Takže chybějící zkušenost nezvladatelnosti. To je hustý. Tak, není vhodné dělat rychlé soudy. Situace si žádá klid. Vysvobození sebe sama ze vzteků a zoufalství. Trpělivost přinese růže. Ale zdá se, že ne dříve, než za delší časové období, jako je třeba rok nebo 5 let. Otevřeš se intuitivnímu vnímání. Silné pocity tě povedou, projdeš s lehkostí i nebezpečnými situacemi. Nezvratelné jevy se budou dít bez tebe. Já když to čtu, tak mám pocit, že mě se to už dělo. Možná, že ten pocit máte taky. Očištění klienta od astrálních bytostí. Mně přijde, že to tady taky má vliv. Jo, že jako kdyby tady měl pomoct někomu rituál, exorcistický rituál, někomu by mi tady mělo pomoct očištění od astrálních bytostí, někomu od negativních energií. A chodí mi, že ta vratka jako kdyby říkala, to je všechno tady v tom, jakoby, co jsme se tady vykreslili, jako kdyby ta vratka říkala,
Tohle je jedna část. Druhá část je, že si převezmeš odpovědnost za celý svět. Tady bych vás odkázal k videu. Který to bylo? U ryb. Ryby si puste. Kde popisuju meditaci, nic nevylučuj. Protože tyhle ty dvě věci byste měli jako zkombinovat. Jo. Dobře. Povýšenost odděluje členy rodiny. Vědomí, že pocházíme z jednoho rodu, rozpustí tuto oddělenost, ne však dříve, než nejníže postavený, odpracuje velkou část karmického dluhu. To je hodně zase tvrdá zkušenost, co když ten postižený nebo nemocný má odčinit největší část karmického dluhu celé rodiny. To je ještě hustý, že na něj přetažena takováhle velká jakoby odpovědnost. Jo, jako kdyby to bylo nespravedlivý, ale přitom to je spravedlivý, jenom to nevidíme. Tak, složím tenhle ten vliv, potřebovali jsme si to přečíst, cítím, že to bylo důležitý. To se to uklidím. Jo, už mě to pustilo zpátky. No a tadyhle, jako kdyby jste si měli pustit ty videa, o kterých jsem říkal, protože bychom tady jenom duplikovali informace. Dobrá, to dávám stranou a zamícháme si karty, jak teda ještě dosáhnout tohohle z toho stavu podnikavosti. Skopci se měli pustit do podnikání. Vy tady máte smíření se jakoby s chudobou. Máte tady radosti a oslavy. No, jako vy, na rozdíl od skopců, máte jako kdyby využívat čas neprosperity k tomu, abyste oslavovali. Je to hodně zajímavé, když se podíváte na tyhle dvě karty. Tadyhle dva chudáci jako kdyby míří do téhle té oslavné nálady. Jako kdyby se vám podařilo, a teď tady máme slovo kohabitér, jako kdyby spolu existovat s někým, což vám přinese jakoby radostnou a povznesenou náladu. Takže pro bíky to podnikání je spojené s někým jiným. Tadyhle jste byli pořád jako vyděděnci, tady jste byli jako ty, kteří všechno museli dělat sami. A trpěli jste díky tomu nedostatkem, když se vám nedostalo nějaké podpory z hůry, z nebes, nedostalo se vám podpory od přátel, od rodiny, no tak jste byli nahraný, protože každý z nás se občas potřebuje o něco nebo o někoho opřít. Když jste onemocněli, padalo vám podnikání, protože jste neměli příjmy. Když někde jinde zasáhla pomoc rodiny, že si třeba finančně vypomohli, kdo pomohl vám? Jo, z jakýhokoliv důvodu. A tam se vracím k té karmě, že nejslabší článek rodiny může odpracovat karmu té rodiny tím, že vypomůže nakonec úplně jinak, než bylo v plánu. A navíc bíci, tyto dvě karty mi říkají, málo se radujete, málo oslavujete, málo se družíte s lidmi a to všechno vás zablokovává. Takže vlastně štěstí, radost potřebujete žít, nehledě na to, jestli máte nebo nemáte zdroje, financí. Potřebujete se stýkat s druhými. Po těma s těmi kartami já vnímám být s někým, dokonce mi chodí dotýkat se někoho, objímat někoho, tak vy jste asi takový hodně jako senzuální, takže to potřebujete. Potřebujete se s někým taky někdy opít bez ohledu na důsledky mi chodí. Jo, pořád taková odpovědnost, já to znám. Já nemám vlastně čas ani se jakoby opít, kdy já jsem se opil před 10-20 lety. Jenže vlastně jako potřebujete mít třeba 14 dní v životě na to, abyste se mohli opít bez důsledku, jako, že nemusíte druhý den do práce a můžete mít kocovinu 14 dní. Já vím, že to nezní duchovně,
Já vím, že ne, ale chodí mi, že jako to může být výborný lék na tu sveřepou náladu toho býka, který pořád jde za tím úspěchem, který nepřichází, protože je ten vyděděněc. Takže možná je čas na to spojit síly i s někým jiným, nebo přijmout pozvání někoho, ať už ke spolupráci, anebo ke spolubydlení, protože kohabitat může také být, že s někým začnete bydlet. Možná jste byli samotářský a možná je na čase mít podnájemníka s někým, nebo spolubydlícího s někým, s kým budete žít. Duchovní roucho mi chodí. Může to být spojení duchovního člověka s hodně komunikativním člověkem. Ani jeden pro druhého není ohrožující. A znovu fialové roucho, jako vy jste, a šarlatové, vy jste tím, kdo tady uvádí vchod jakoby spolužití, spolubytí oslavné a radostné, které vás přivede k větší podnikavosti, protože vás to naplní životní silou. A je jedno, jestli půjdete dál cestou samotářskou nebo s někým, ale nejspíš tyto dva se v nedostatku spojí, přinese jim to klid a harmonii, a přinese to i něco nového, nějaký třetí prvek. Takže vám, býci, někdo zřejmě vstoupí do života. Nebo už vstoupil. Možná už se to jenom doděje. Možná se stanete součástí většího celku, ať už v rodině, v práci, v přátelství, a začne to fungovat tak, jak jste si ani nepředstavovali. No, takže jenom se to naučit přijímat. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.